Inflace je tady a nějakou dobu s náma tady zůstane. Pro firmy to znamená, že svět, ve kterém podnikají, tedy svět stabilních cen a relativně predikovatelných změn, se prostě zásadně změnil. Čelíme výzvám, se kterými nemáme vůbec žádné zkušenosti. Management firem musí proto usilovat nejen o změnu firemní kultury, ale musí přijmout celou řadu konkrétních opatření. Prvním doporučeným krokem je vytvoření povědomí o typu a rozsahu problému inflace a jejich dopadů. Doporučujeme, aby generální ředitel nebo majitel firmy jasně komunikovali do celé firmy, že inflace je velmi těžký soupeř a je třeba aktivně budovat kompetence k obraně proti jejím dopadům. Je důležité vytvořit povědomí mezi všemi manažery a zaměstnanci o tom, že se společnost může velmi rychle ocitnout v nebezpečné situaci a že je nutné provést úpravy ve všech funkcích a na všech úrovních. Inflace se totiž dotýká zaměstnanců společnosti. Když se kritické parametry vstupu, jako jsou náklady na surovinné energie, úrokové sazby a ceny dalších vstupů během velmi krátké doby změní, ať už radikálně nebo ne, žádný zaměstnanec nemůže pokračovat jako dřív. S jistotou můžeme říct, že inflace bude mít velký vliv nejen na ceny, ale hlavně na mzdy. Generální ředitel proto musí varovat zaměstnance před cenovými iluzemi. Pokud se inflačními cenami nafouknou tržby, ale reálný zisk stagnuje nebo zmizí ekonomický zisk, pak firma nezíská vůbec nic a naopak se její situace výrazně zhorší. Mimochodem, rozdíl mezi nominálním ziskem, tedy ziskem neupraveným o inflaci, a reálným ziskem, tím upraveným, je zásadní. Můžeme ho nazvat také jako náklady na přežití firmy. A zkuste si ho spočítat. Vedení firmy by proto mělo být vůči svým zaměstnancům mnohem otevřenější v otázce ziskovosti firmy. Mezi zaměstnance veřejnosti obecně často panují mylné představy o skutečných ziscích firm a o tom, co všechno si firma může dovolit. Pokud je v průzkumech ziskovosti firm měřená podílem zisku na tržbách odhadována na 30%, skutečná ziskovost po zdanění se pohybuje často spíše kolem 5%. A vzhledem k rozmáhu inflace je zisková rezerva v naprosté většině podniků malá a nedostatečná. Zaměstnanci se často příliš cítí bezpečně s ohledem na odolnost a stabilitu svého zaměstnavatele, což platí zejména pro velké korporace. Proto otevřenější informování o reálné ziskové marži může podpořit ochotu zaměstnanců k nutným změnám. V této souvislosti může management také upozornit na to, že poslední srovnatelné období inflace bylo před více než 40 lety a že management ani zaměstnanci teda nemají s inflací vlastní zkušenost. Ovšem, to vyžaduje ochotu učit se a často přehodnotit způsoby a metody. I z našich zkušeností víme, že změny se nejhůře dělají, když je dobře a vše se daří. Možná tedy naše dnešní doba umožní provádět potřebné změny s mnohem větší podporou lidí změnou ovlivněných. A jak je to u vás? Mají všichni jasnou představu, jaké riziko inflace představuje pro vaši firmu? A hlavně, je vaše komunikace opravdu dostatečně otevřená a konkrétní? Každopádně vám držíme palce. Přejeme vám úspěch a zůstaňte zdraví.